My jsme ji zapomněli, co? Napsat. Jo, napsat, takže musíme musíme jí odpovědět. Odpovědět, protože já jsem zase pryč, ona napsala, že sehne nějakého kluka. Já vám dám hádanku. No, dej nám hádanku. Povídá to pusu, nemá písmenka, tam, teda. Povídá to pusu, nemá krásný obrázek, to pořád kreslí, a když to nenakreslí obrázek, tak to nikdy nevíš. Dopis. Dopis? A ten obrázek je ta známka. Aha, no to je dobrý. To je dobrý, ale Jančko, to je dobrý. Ale to má z něčeho. Ale tam ty hádanky jsou naše originální, dokonce některý jsou vysloveně tu. Janičko, no tak neblbneme, že jo? Já se nemůžu přerazit, celý život se honím jako potpl. Na tři písmena. Potvora. Ne potvora, pes. Pes. Jako pes se honí celý život a jdeš na stranu, ať ti něco nepřijede. Vidíš, ten pes hned čeká, jak jsem řekl, pes. Chceš tuhle tu opičárnu? Chceš to nebo ne? Jo. Nebo ne? Jo. Jo, ne, jo, tak si to vem. No, tak, a já si mu tohle. Jdem. Dneska už toho nechám. Ty strč medvěda do toho. Počkej. A já ti dám peníze. Musíme rychle, smráká se a je... Janíčko, co je? Je ve... Vedro. Ne vedro, večer. Večer. Prosím, prosím, krásný peníze. Zlatý je. Peníze. Zlatý. Tak, teď zkouška inteligence, Janíčko. Peníze, pojď sem. A nelítej. Můžu jít napřed? Nevíte, říká teď. Ano, nebudu lítat. Počkej, jdi pomalu, ať se nepřerazíš. No, já tam poběžím. No, tak a nevěš moc, ať se nepřerazíš. Jo, tak jeden. Tak, co řekneš? Jeden velký a jeden malý. No, a nebo můžeš říct, že ti ještě není šest, ať nám dá jenom jeden velký. Jo, a jde to se slevou, je po 4. hodině, nezapomeň. A měříš 117 a do 120 je to levnic. Jako s tou pizzou, víš? A jako ne, ta pokladna až dole. Už je zamknuto! Nemusíme platit! Tak vrať 200 korun. Tak, jdem. Jeničko, fakt, ale pohni sebou. Krásná jablka, jako čerstvé. Jablíčko se povede nám, bude červené. Vidíš to? Pozor, vosy, pozor, vosy. Janulko, fakt, ty jsi jako trdlo. Měm jablka, to bude ne. Dobré jablíčko. Ani noha, to se bude skvěle koupat. A můžu si jenom namočit nohy? Jenom na kraj. Jasně. Plavání bez rukávku se dá vyjasnit, zatímco teď nepůjde. To půjde skvěle, jako po mástech, jen se rychle svléknu. A ty hlavně ty ponožky, ty by domů nepatřily. Pak rychle plavky a skočím jako velen. Ne jako velen, tohle jsou tato náhradní plavky. Koupnu se na jezero, jak je nádherné. Hezké jezírko.
kapse. V kapse jsou. Janinku, dobře jsi to dělala. Jenom tady jsme tam. Že jsme viděli na ty výkace. Janičko, buď jí hlídej, nebo to. To musíš na ní dávat pozor. Teraz to daním. Tak mi to dáš mi dojít.